Tedesko, myslíš, že přijde čert? Ne, nepřijde. Ne? Jenom Mikuláš a Andělíček? Ano. To je dobře. A kdyby přišel čert, tak se přijde ne. To je jenom přeblečený. A tebe, Tedesko, si vezmou? Nebo nevezmou? Ne, nevezmou. To bude maminka se mě smutná. Proč? Protože mě nemá, tak prostě budu maminka se mě smutná. Že jo, mám teď mě nemou. A oni tě nevemou, ne? Jsi byla hodná, ne? Ano, byla. Čerta jsem neviděl, ale byl jsem vedle u sousedů. A už jsem tam někoho viděl. A soused říkal, že ať poslouchám zvonek, jestli neuslyšíme zvonek, jo? Teresko. Takže až uslyšíš zvonek, tak už jde. Co? Ano. Čert. Ano. To nebude moc dobře u těpe. Tak ho budeš čekat pes, jo? Mě by napadlo, že by včela tu byl. Minulý rok jsem myslel. Minulý rok? To nebo zvolím tě vše blízko. Ty to rozbiješ ti. Jsi jako filmová. Já tak blízko. Nebo vtipné. Je tam tak vtipné. A budeme zdobit perničky doma. Jo! A to jsem nesnášel. To mi dělá. A dělám to prostě. A co? Že se naslíním ruka hodí na mě. To si tě. To je. Rukávem, jo. Proč nemáš vlhčá? Kde zásinká zvonek, to nevím, musím to běhat a tam jde natáčet. A pojedeme se podívat do Duchcova na loutky. Tak to je dobrý nápad. Ano. Já nic neslyším. Co? Nic neslyším. Já slyším. To je tvé Andělíček a Mikuláš. Už jsem tady. Ne. Otevři. Co? Mám jim odevří? Tak babička jim odevře, jo? Já jsem odevří. No a když se podívá. A budeme se do... Božíme se nevěřit. Já jsem si odevřít, jo? Teresko. Dobrý večer. Dobrý večer, Anděli a Mikuláši. Ahoj. Jak pak se jmenuješ? Tereska Králová. Já mám tady napsáno v knížce. No, no. Neposlouchá. My tě tady, Mikuláši, neslyšíme. Ty jsi šikovná. Jo. Jsi šikovná. Tady zbyl něco do věřičky. Co, Terinko? Je to pravda, maminko? Nechci si mít ručičky, vy? A stekáš se prý někdy. Jo. Ale ty se polepšíš, vy. Tak díka jsme sebou nebrali, tak ti posílá aspoň tady dopis, který ti maminka pak přečte. A za to, že jsi byla hodná, máš tady nějaký jamětky. A budeš příští rok hodná, viď? A budeš hodná, Tereska? Tak mi to čertovi řekneme, jo? Tak se to vybál, jdeme odům dál. Tak jdeme odům dál. Jak se říká. Děkuji, jo. Babičku, písničku, babičku. Něco za to? To nejde a, přeci jenom a tak. A zapíváš nám nějakou básničku ještě? Oni? Scházím za Lenino, už mám ruce za Malino. Scházím lékev, scházím za lín, abychom se dobře měli. Na
na klendlíky z pěštičky, poštou češla petruška a v ní samá jablíčka. Po víkendu bylo psem děti dobré pochutnání. No ty jsi šikovná. A ještě něco nám řekne. Ještě jednu bej. Jak Filiška k táboru nese pytel za slovu, ježen za ní pospíchal, čelý pytel rozpíchal, že zajíčku by za ní mou velitel kožený, dneška se jim skopala, ještě se jim vysmála. No ty jsi šikovná, určitě se polepší, vy? Řekni ano, se budu mít ručičky. Bude. Tak jo. To jsme rádi. Tak se mějte tady hezky a my s Andělkem už musíme zase dál. Jo. Tak děkujeme. Tak ahoj. Ahoj. Ahoj, Anděli. Ahoj. Na shledanou. Ahoj, to se mnou stalo za měmíky. Teresko, a slyšela jsi Mikuláše s Andílkem? Že jestli nebudeš poslouchat rodiče a nebudeš si mít ručičky, tak příští rok přijde čert na tebe. No tady toho je hodně napsanýho. Čau. A babička na to nevidí, protože nemá brýle. Maminka ti to pak přečte, no. No. Ukaž mi to, co je to. No co je to? To je sok nebo co to je? Jo, a co tam je? No nevím. To je sok lopaty, jo. Jo. To se mu toho bojím. No tak. Tak nevím, co to je. Je, není to ten rum? Ne, ne, není. Pro dědu? Není to rum. Co to mohlo být? Šampáňo! Šampáňo to je! Teda, to bude mejdaně. Šampáňo jsem ještě nepoznala. Kolí? Pán? Pojď vody. No. Koukej. Ok, tam. Kdyby, to je brambora. Prosím. A je tam brambora nějaká. A nějaký černý úlí tam je. Tak to si byla hodná asi. To až na ty ručičky, už se teda budeš mít, vej. No, přijde ten čer příští rok. No wow! A tady si můžeš sestavit, udělat loutky takový. Čert, Anděl a Mikuláš. A co je tohle? Tam ještě něco asi já, tam něco... Asi dobrutky nějaký bych řekl. No, no prosím tě, co to je? Já tam něco cítím. To je ponožka. Počkej, co tam bude. Jsem teda zvědav. Oh. To bude koupit, jo? Oh. Jaminka? A pro tátu tam není nějaká jaminka. Můžeme říkat nějaký rům pro dědu. Kuličky! Tati, no. Koukej! Ty bláho, pochutnáme! Jo! To je Teresky.